prostě to už je hodně dávno teda, protože já si myslím, že to bylo takovém nějakém 67, možná dokonce až 71, jo vlastně, ano, já jsem přestal hrát na basu a tak jsem začal potom zpívat, protože jsem nechtěl hrávat, tak mě vzali aspoň jako zpívák. No a to je teďka od té doby teda zpíváš solově, jo? No víceméně je to tak, ano, od té doby já jsem totiž měl zpívat pan Severín na přehlídce, jako by bude Zlaté křídlovce v Českých Budějovicích a Břeclavan jel tenkrát do Mnichova, no tak kapelník řekl, abych to zaspíval já, takže já jsem vlastně svým způsobem zaskočil za pana Severína a od té doby jsem to tak nějak jako prakticky nastartoval, no, od té doby jsem hrával.